Ahojte všichni, zdravím vás u dnešního videa po delší době, já vím. Omlouvám se za pauzy, ale já jsem vás na ně upozorňovala a teď jsou prostě tady. Takže byli hlášený, řekněme. Samozřejmě týká se to neustále stěhování, prodeje bytu, koupy bytu a tady těch věcí přesunu a do toho jsme ještě zapasovali s dětma dovolenou, než se úplně vrhneme na tu stavbu, protože pak už na nic jako nebude vůbec čas. Takže jsme stihli i týden Chorvatsko. A tím pádem já jsem byla non-stop praní, vybalování a co začaly prázdniny, tak i vaření. Takže prostě na videa fakt nebyl prostor, ale to se usadí všechno s tím přestěhováním, takže nebojte. Nahrnulo se mi tady pár právě věcí, buď co jsem si něco koupila sama, nemám tady asi ani úplně všechno, já vám to tak různě budu ukazovat. A nebo co mi přišlo v PR balíčku třeba od Elnina. Já jsem si tam zase měla možnost navybírat nějaké věci, které chci pro vás vyzkoušet a říkat si k tomu, jak se mi líbí na první dojem ty věci, což samozřejmě nemusí být úplně adekvátní vždycky, protože třeba z posledního balíčku Elnino já jsem tam měla bázi pod make-up, jestli si pamatujete, buržoá s vitaminem C. A tam mi na první dojem přišla jakože fajn, ale jakože dobrý, takovej ten průměr. A teďka je prakticky celou dobu v létě, každý den pod make-up ráda používám, protože má takový na růžovělej tón a hezky udělá tu opálenou pleť takovou jako svěží barvu a vlastně pak stačí korektor a jdu. Takže třeba to se mi zase zkoušením jako zalíbilo mnohem víc než úplně třeba na první dojem. No a chtěla jsem s váma teďka na video teda vyzkoušet, co jsem si z Avonu objednala i masku na tvář, ale já to hodím asi pak jenom na Instagram. Udělám nějaký krátký video, já tam sem tam nějaký stíhám dávat, nebo aspoň když si udělám nový nehty. A rozhodně už jsem si pořídila i vlogovací malou kameru, takže doufám, že bude fungovat, protože jsem ji objednávala a budu ji testovat Zoom. Tak doufám, že už budou pro vás právě pak i nějaký ty vlogy a nebude to takový mezery na tom YouTube kanále. Každopádně objednala jsem si z Avonu tady tu lifting mask. Silver mask peel off, právě slupovací, na to se těším a má mít spoustu benefitů na zpevnění pleti. Takže tu určitě zkusím aspoň na nějaký krátký video, jak říkám, na Instagram a tam se mrknete, co na ní říkám třeba v popisku a tak, anebo si ji dáme pak v nějakých oblíbencích, případně v neoblíbencích, případně prostě v nějakých dalších kosmetických recenzích u mě. Takže tu budu teprve zkoušet a jsem na ní sama zvědavá. Pak jsem si teda vybrala tady tohle, na co jsem se mega těšila a měla jsem na to spoustu pozitivních očekávání, že to bude úplně jako úžasný a nevím, proč jsem měla pocit, že i ten olej v tom bude takovej nahnědlej, protože to je z té řady udržování jako opalování a tak. A vůbec toho nemám radost, párkrát jsem to zkusila, je to teda už celý vohňácaný samozřejmě tím olejem, 15 SPF je to, s vitaminem E a s kokosovým olejem, což je fajn, ale ono jako by to slibovalo prodlužování opálení a mně to přijde jako obyčejný olej, který lehce smrdí i po alkoholu, což mi v tom dost vadí. Má ten ocas, ta vůně prostě po alkoholu, což mě vadí. A čekala jsem aspoň, že bude ten olej jako nahnědlej nebo něco takového, že třeba budu mít takovou jako hezčí tu pokožku jako rozářenou nebo něco, ne, je to prostě normálně šplíchátko takový, já nevím. Já to takhle zkusím s váma, jo, je to úplně prostě, prdne vám to takový flek, úplně jde jako štiplavej, alkoholovej, silnej, prostě ten zápach až teďka mě do nosu a do pusy, což je nepříjemný. A nějak mi to nevoní extra po tom kokosu, je to taková ta jejich silná vůně, já už jsem to v něčem měla a kvůli tomu jsem to nepoužívala. Myslím, že to byl nějaký takový ten silk spray na tělo. Ne, prostě ne. Ani parfémace, ani konzistence, ani nic mě neoslovilo a tohle asi půjde rovnou pryč. Protože si myslím, že je spousta lepších hydratačních olejčků, který mají třeba i zároveň ochranu SPF. A nebo i když jsou bez ochrany, takže prostě umí udělat hezkou rozářenou tu pleť. Co jsem vám ale ještě chtěla ukázat, než se úplně vrhnu na make-up, než půjdeme na krém a tady ty věci, co jsem si zase koupila něco sama, něco teda z toho Elnina navybírala, tak tady mám ty kolagenové drinky, které už jsem teda stihla rozbalit, minule jste je viděli jenom zabalený, proto jsem je sem dala znova. Zástupce firmy Veniera vůbec neví, že to tady dávám do toho videa, tak jenom aby to bylo jako všechno korektní. A jsou to ty kolagenové drinky, já piju na noc, tam mám tu velkou putnu takovou, ta je výborná, chutná mi to. A skvěle se to pije, mám to ráda, do toho kapu ještě lichořeřišnici v létě kvůli zánětům a takovým věcem, ať prostě funguju
nějak v klidu bez nějakých léků v létě, jako co se týče i zažívání a tady tohoto, nebo i ženských jako nějakých třeba zánětlivých věcí a tak, tak já ji beru preventivně vždycky v létě, i dětem ji kapu. Každopádně tohle je to, že je bez cukru, bez lepku, vyrobeno včera, což se mi líbí, a na cesty si právě beru z toho vždycky tady ty polštářky, což je úplně super věc, protože jak my jezdíme furt a teď ještě víc, co je to léto, ty kolagerový drinky tím pádem piju až na večer, aby měly jakoby ten podle mě nejvyšší účinek, ale pozor, tady já bych právě chtěla říct, co jsem minule už jako do toho videa nedávala, já ty kolagenové drinky nepiju prvoplánovaně na pleť, to bych chtěla hodně jako zdůraznit, proto i ty moje recenze na ně budou možná pro vás trošku jiný než od ostatních. Já je prvoplánovaně piju na klouby, co jsem teda vyčetla, nejsem žádný doktor, tak oni mají právě i dělat jako lepší jako elasticitu jako orgánů a toho, jak jsou orgány, prostě jak fungují a tak. Takže to já mám za prioritu, co od kolagenu chci doplňovat, aby mě nebolely kolena po delší chůzi a tak. Takže to, jestli mi něco pak ve finále ještě doputuje do obličeje, tak budu samozřejmě ráda, ale moc na to nesázím a není to ten prvoplánovaný efekt, který od toho čekám, než úplně, že bych čekala, že mi zmizejí vrásky. Tak jsem to tady chtěla uvést na pravou míru. Tak, já úplně než začnu, já tady mám dva parfémy, protože samozřejmě léto, tak jsme tam vybírali s paní dva, co by jako mi doporučila nejlepší letní teďka parfémy. Ona mi napsala zase nabídku více, samozřejmě nějaký seznámek, a já jsem šla vyloženě i podle balení, protože mě to prostě zaujalo. A to jsou tady ty dva. Na první místě jsem měla ten CK1, to je Summer Days Calvin Klein parfém, a ten vám hned ukážu. To prostě je, podle mě, jak byl ten zimní s tím střevíčkem, tak tohle je úplně jako nádherný, úžasný, jako letní flakon. Manžel říkal, že to vypadá jako nějaká ta sodovka nebo placatka nebo něco, ale mně se to děsně líbí, ten design. Takový čistý letní design. Takže ten já si teďka dávám každý den, voní nádherně, spíš jako fresh a spíš jako ovocně a svěže, než něco jako sladkýho. A potom je tady ten právě, je to teda limitka, přímo se jmenuje Sun. Což mě přišlo jako úplně, že to křičí to léto. Jill Sander parfém. A ten je právě takový trochu i jemnější, takže ten si stříknu teďka, než začnu. Každopádně ty dva teďka mám tady na poličce. A ještě tam teda používám, co mám od nich Davidov, takovou tu fresh vůni krásnou v tom modrém flakonku. Tu jsem dostala jako PF-ko, vlastně takovou sadu v zimě. A tu teďka nejradši používám já i vlastně dcera. Protože už ty dětský parfémy nám nějak jako už to není pro ní úplně. Ano, je to pořád ještě dítě, ale ta Davidov vůně je tak opravdu jemná, takový závojíček letní, tak ten dcera si užívá, ten má ráda, tak ten máme tak jako společný. No a já už si tady teďka krásně voním, takže si vás trošku přiblížím a půjdeme zkoušet první věc, kterou jsem si vybrala. Kupovala jsem online, asi hned nemám tak useklou tu hlavu, takhle, tak. Prosím vás, tady ten Garnier, protože nejlepší ever, který jsem zkoušela, 50-kovej fluid na obličej, je od Biodermy, já už jsem ho tady zmiňovala xkrát. Ale protože pro vás chci zkoušet i jiné věci a zrovna byl vyprodaný, abych si koupila druhý stejný, tak jsem sáhla tady potom, že ho zkusíme. A teď jak na něho koukám, tak nevím, jestli už jsem ho neměla, ale je to gelový krém 50 plus od Garnier Expert Visage Sensitive Hypoallergenic, což mi přišlo, že by mohlo být taky fajn a že to zkusíme a třeba dostupnější, že to může být i někde v DMku a tak. A já tady s tímto, jako mě to nevadí přehnat s těma opalovákama, to už se vám říká, mě to ta pleť úplně nasákne. Já si jako nerada úplně přijíždím přes obočí a úplně do líný vlasu, protože to chytá pak bílý kolikrát, nebo i ne bílý, ale mastný. Pak se mi blbě na to maluje, mastí se mi ty kořínky. Takže teď jsem se nakremovala, já miluju ten dojem, já si ale musím fakt vzít nějaký zrcátko, jo. Takže já tady rovnou tahám a doufám, že má zrcátko tady ten krásnější sedo. Ten jsem si vybrala vyloženě. Compact Cushion Makeup. Já tuhle značku mám velice ráda a nikdy jsem s nima ještě nešlápla vedle. Jo. A víte, že moje úplně nejoblíbenější tuška NARD je právě od nich konturka a ten odstín a to, jak funguje. Už ji mám asi 3 roky nebo 4. Tak a já koukám, že ho dostanete, takhle jsem vysypala z té krabičky. Ježiš, a teď jsem si to úplně, a to mě mrzí teda, jo, ten matný krásný povrch zapatlala tím opalovákem, co mám zbytky mastní ruce. Ale snad to půjde trochu nějakým alkoholem,
Alpou nebo něčím jako sundat. Jako to mě mrzí, ale to by asi za chvilku nevypadalo líp. Jsem to tam zaklapla, je to teda teďka už úplně kompaktní, s tím, no, což se mi líbí, že asi teda kupujete pak už jenom levnější i náplň. Seženete to právě na tom Elninu, to mám z Elnina už. A má to zrcátko a to si teďka vezmu. A rovnou se podívám, jo, ten opalovák krásně, vůbec žádný bílej filtr, nic, je to je hezky vyživený ta pleť. Paráda, tak jak to mám ráda. A takhle teda ta houbička, klasický cushion makeup do auta na rychlou úpravu pro mě. Objednala jsem si už takovou letnější jako barvu. A vy víte, že tam ještě budeme testovat z Elnina, co mě přišlo, ale bohužel to bylo tmavý, něco od Dermacolu a něco od Elizabeth Arden, nějaký makeup. Ale dneska teda dáme tenhle, na ten se velice těším, tak. Barva si myslím, že je úplně v pohodě. Přijde mi to fakt velice jako praktická věc, protože se pak to balení samozřejmě zavře. A máte ten make-up rovnou už s tím aplikátorem, když se dáváte sami na sebe, že jo, tak asi úplně nevadí. A musím říct, že paráda, jako. Že ty drobné nedokonalosti to krásně jako stlumilo. Barva mi evidentně sedla úplně skvěle a bude to odstín 230 Alder. A já jsem se dívala, oni mají odstínu spoustu tady u toho make-upu a dají se krásně dohledat na Google přímo fotky jako swatchů na různých jako odstínech pleti a na různých ženách ty odstíny. Takže podle toho jsem vybírala i já, abych se trefila co nejlíp a evidentně jsem se jako trefila. Je pořád taková fresh, svěží, lesklá, ale ne moc. Potom opalováku a na tu rychlou úpravu mě to přijde absolutně geniální. A ještě tady mám další věc Elnina, kterou jsem si sama samozřejmě vybrala, že bych chtěla vyzkoušet od Max Factor. Miracle Sheer Gel Bronzer. Jednak mě zaujalo, že to je gel bronzer, že je to sheer bronzer a že je to cooling gel texture. Prostě cooling textura nějaká chladivá. Takže klasický, co jsme zvyklí. Aplikátor, ježiš, to je tmavý. Tak doufám, že to bude i tak průhledný dost, jakože čirý, nebo gelový, nebo co, že nevadí, že to je takhle hrozně tmavý. Protože to vypadá příšerně. Tak já teda to jdu vyzkoušet, ale jako nejsem úplně teďka nadšená teda z toho, jak to vypadá a doufám, že to nebudu muset nějak pak složitě úplně opravovat. Fakt to teda chladí, vyloženě to chladí. Ale nejsem si jistá, jestli ta textura je dobře, jestli neposouvá všechno pod tím, že to je moc mastný. Moc takový jako, mně to přijde jak ty tyčinky pod oči, jestli víte, to dělalo Vichy, ty cooling tyčinky. To i vypadalo dost podobně. A vy jste si to vlastně pod oči dali, jo, a takhle jste s tím jezdili a bylo to příjemný, ale nevím, proč by to úplně měl dělat bronzer. Tak to jdu zapracovat a uvidíme. Já právě jsem zíčkaná z toho Fenty, který chválí úplně všichni a mě taky děsně vyhovuje, to vy víte. A zatím to nevypadá zle. Nevím, jestli to není moc na oranžovělý, což na léto úplně nevadí a já to vlastně používám i radši v létě, tady tu techniku. Tak a já můžu říct, že i když se s tím pracuje lehce hůř, jakoby s tou blenditelností, než s tou Rianou, s tím Fenty, tak to není vůbec špatný, ten efekt. Je to zabronzovaný, tak jak mám ráda. Takže v zásadě asi jako super objev na to, že to se tvářilo tak divně, teda dost divně na začátku. No a já letos v létě z nějakého důvodu jsem úplně ujetá na to mít krásně upravený, vždycky takhle ten bronzer, úplně jenom s jednocenou lehonce pleť, jakože nic moc, žádný vrstvy, nic se neotírá a upravený prostě hezky obočí. Nějak mě to děsně chytlo, baví mě ta úprava, takže zkouším ráda nové věci. A na obočí tady dneska zkusíme hned tři věci právě. Od NYXu tady tu Lift and Snatch tenoučkou tušku na vykreslení chloupků. Vybrala jsem si odstín brunet. Něco, co se všichni těšíme, že dáme, vyzkoušíme a řekneme si Brow Styling Gel Super Glue Lift and Laminate od Catrice. A tady chci udělat srovnání s tím NYXem, protože ten NYX je podle mě fakt slabý a nic moc. Měla jsem ho celou dobu i na dovolený jako jedinou věc, protože mě přijde fajn jakoby ten způsob balení. Ale vůbec mě neoslovuje jeho efekt. Nelíbí se mi i, že má tu mléčnou texturu, že není úplně čirej a tak.
Celkově prostě ten Nick se podle mě moc nepovedl a doufám, že ten Catrice bude lepší. A pak od Catrice úplně tenoučká Slimatic Ultra Precise Brow Pencil Waterproof, voděodolná, v odstínu 030 Dark. Tak, jdeme udělat teda obočí vykreslit a řekneme si, jak ty produkty teda se mně líbí nebo nelíbí. Na úplné vykreslení nebo předkreslení, abych věděla trošku tvar, si beru za to tady tu Brow Waterproof Set od Catrice, mám 020. O tom už jsem mluvila, takže to tady nechci omílat znova, ale chci na to upozornit, že je fakt skvělej a používám ho na střídačku. Tenhle si právě beru jako cestovní, protože si nechci rozbít ten Benefity set a ten Benefity je teda taky úžasný. Takže... Tak a když mám pudrem hotovo, tak já už jenom pročešu, aby se to trošku jako rozjelo, ten pudr, aby nebyl takovej zasezený, nebo jak to říct. Ale teďka zkusíme tady tu novou, takže to si vykreslím už potom ten zbytek. A zlomila se. A to jsem ji měla malinko vysunutou, takže nevím, musím asi jemněji, což nejsem zvyklá třeba u Benefitu, ten drží perfektně, ten hrot. Ten se mi nikdy nezlomil a měla jsem už otevřený asi 4. A musím říct, že já tím s tou tuškou jako úplně nejsem nadšená. Uvidíme ještě, jestli to opraví trošku ten fix. Je taková jako průhlednější, tvrdší. Musí se na ní víc tlačit, ale pak se zlomila, takže ji nemůžu mít tak moc vytaženou. Jako není to úplně jako Benefit, jo? To vám řeknu na rovinu. Ten prostě, to je sázka na jistotu. Ale třeba používám i od L'Oréal, nebo od NYXu, nebo od Sephory, ty tenký tušky a ty jsou třeba v pohodě. Teďka půjdeme tady na to Lift and Snatched. Líbí se mi celkem design těch NYXích produktů, že je takový jednoduchý, v klidu. Mají to podobně jak linku na oči, ten obal, kterou mám ráda. A hrod je teda úplně mega tenoučkej. Opravdu si myslím, že dokáže být precizní, jestli bude fungovat dobře i ta náplň. Tak já jdu vyčárat pár chloupků. A teď v letě mám nejradši ty fixy paradoxně na tady ten oblouk a ten konec, protože se to tak nestírá, že jo? To krásně drží až potom celý den, i když se potíte, i když jdete trochu do vody, tak to tam drží, protože ty fixy jsou fakt voděodolní a oni fakt drží na té kůži dobře. Takže na tady to je to úplně super, že pak nechybí mě ty konce večer, že jo. Musím říct, že tuška absolutně, nebo pero, fix, nebo jak bych to řekla, štětec na tenoučké obočí. Úplně výborný a za úplně skvělý peníze. A ten jsem kupovala paradoxně sama. Já v tom mám lehce bordel, ale myslím si, že tohle jsem zrovna vybírala a kupovala sama. To NYXí pero, každopádně pod videem máte vždycky označený, co bylo v rámci nějakého PR balíčku, spolupráce nebo něčeho a co jsem kupovala sama. A Ultra Hold 010 Super Glue od Catrice jdeme zkusit právě teď. A já si myslím, že hned na první dobrou poznám, jestli je to aspoň blízko ty Anastasia Beverly Hills tomu Brow Freeze, nebo jestli to je spíš jak ten NYX. Každopádně je to úplně průhledný a není to tak tažný a medový, což u toho NYXu prostě je takový divný už na začátku, už při té aplikaci. A uvidíme, jak to funguje. Teďka při té aplikaci úplně super, bych řekla, že úplně fakt dobrý. A uvidíme na konci videa, jestli ty chloupky opravdu budou tak, jak jsem je teď načesala, nebo jestli spadnou. No a já jsem tam tápala. Byla tam jedna paletka na El Niño, která byla vyloženě letní svým designem. Nějaká, nevím, jako Paradise něco, úplně jako taková fakt letní a prázdninová. A nebo tady ta, která byla bestseller z paletek na El Niño. A tam mi přišla zároveň i taková jako i hezká a celkově jedno s druhým. Říkala jsem si, zkusíme ten bestseller, jaký je, když se teda prodává nejlíp a hodně žený má asi doma. Tak jaká je, a líbila se mi teda i uvnitř a říkala jsem si, že s tím nějaký letní barevnější líčení půjde udělat, že to je pěkný to složení. A líbí se mi tady ten typ paletek těch kovových, že na mě působí už tak jako kvalitněji, než to bývalo u Revolutionu. Zrcátko je velmi kvalitní, nějak nekřivý, je velký, krásný, takže se v tom člověk perfektně vidí. Líbí se mi, jak to je kovový, že bych se s tím nebála třeba i někam si to vzít a to balení je teda nádherný za mě. Thank you.
výsledek. Já jsem to doplnila samozřejmě řasenkou ještě a nějakýma dalšíma věcma. Tvář jsem udělala touhle paletkou, což je hit letošního léta, a jestli je něco maximální objev, tak je to tato paletka. Já jsem ji tehdy stihla koupit v drogerce ve stojánku a je mi líto, pokud jste ji nestihli, jestli ještě někde třeba online uvidíte nebo tak, mrkněte na ní, to je úplně total, jako to by měli vydávat fakt, i kdyby v jiném obalu jako limitku, ale pravidelně Catrice, protože to se mega povedlo. Já teda doufám, že se vám líbí výsledek s tou paletkou, že to je vlastně takový galaktický k tomu, takže jsem to i možná trefila. Myslím, že ta zlatá to tak hezky rozzářila. Nedělala jsem umělý řasy, jenom jsem svoje dala dvě vrstvy řasenky a táhla jsem ty řasy takhle jako vnějško, takhle jako ven. I ty spodní, i ty vrchní, abych to neměla moc takhle panenkovský, ale spíš jako to cat eyes. A paletka za mě a stíny v ní jsou absolutně úžasný, pracujou krémově, neopadávají, blendějí se dobře, chytají hezky na víčko. Fakt si myslím, že Revolution jako něco změnil nebo se posunul asi, možná měli víc špatných recenzí, tak to trošku pozměnili ty formulky, ale vůbec mě v ničem nevadí. Je cenově výborně dostupná, koupíte ji právě na tom Elninu, když tak tam mrkněte. Stíny jsou nádherně sytý, jsou takový jak v pánvičkách, blendějí se. Jak jsem řekla, bez jakýchkoliv nastříkávání štětců, bází na oku a všechno se s nima dělalo skvěle. No ale my ještě nejsme úplně u konce, já tady mám dvě tušky na rty, které chci zkusit a právě jsou obě od Elizabeth Arden, což mě zaujalo, protože vůbec nebyly drahý, má to krásný takový semišovej obál plišovej s potiskem, což je škoda, že se vlastně vyhodí, ale je krásný. A já jsem si objednala dvě takové oblíbené barvy letošního léta, co mě baví si narychlo přetřít. A právě tím, že ty od Essence, který já používám ráda, jsou tak děsně jako suchý v nartech, tak jsem si říkala, že vyzkouším tu Elizabeth Arden, jestli to třeba neudělá lepší efekt, jestli si s tím nebude malovat líp. Mám tady dva odstíny, jeden je víc narůžovělý, jeden je víc nude. Transferproof, waterproof, long lasting. Což se mi líbí, jestli se s ním bude dobře malovat, že nebude tak tvrdá, tak je to skvělý. A já teda zkusím nejdřív tu nude, na tu se nejvíc těším, protože pořád hledám kopii na tu svoji šísedo, co mám tak ráda, a tu šísedo už jsem právě nikde neobjevila na Sephoře a tak. Takže hledám pořád dvojníka. Tak teď už můžu říct, že krémová je naprosto úžasně, jako... Ale akorát taková ta krémová, a jestli je to voděodolná konzistence, tak ona i zatuhne určitě. Ale není to jak ty Essence, které jsou normálně jak tvrdý tušky na papír, mně přijde. Je světlejší než moje rty, trošku. Ale teď v letě se mi ten efekt jako i líbí. No a zkusíme teda ještě druhý odstín korál. A mně prostě ty tušky přijdou na leto mnohem praktičtější než rtěnky nebo lesky. Když ty lesky jsou taky teda super, jo. Ale že to tak jako fakt drží. Tak a já vám udělám tahle bílý ten kapesníček. Zkusíme. A tam fakt vůbec nic není. Jo, bavíme se tady o té části, ne tam o té špinavé, o toho bronzeru, ale tady. Jakože fakt transferproof jako kráva a barvy nádherný. A vyberete si tam ze spousty barev, takže doporučuji na to mrknout. A když už byste si tam brali nějaký parfém nebo něco, tak si myslím, že přihodit tušku dobrou na rty, která fakt vydrží konturku a nemusíte s tím malovat celý rty jako já, můžete fakt dělat jenom kontury, tak mně přijde jako fajn tip. No a já ještě mám za povinnost kontrolovat to obočí, jestli se nehlo z Catrice Brow Glue, a je to naprosto parádní. Drží to úplně stejně. Takže... Co bylo super, tak mně přijde skvělý teda ten cushion makeup, já to mám ráda, takový ty textury, který nejsou na pleti vlastně vidět, můžete se podívat, že pořád to vypadá hezky, žádný fleky tam nejsou. Velice mě překvapil, tady ten bronzer Max Factor, úplně masakr, jako když se podíváte, jaká hruza z toho leze. Je to teda light bronze, mám odstíny, jo, 005, nevím, jestli jich mají víc, tak abyste věděli, že já mám tady ten light. A fakt jako výborný za mě. To samý se povedlo a jsem za to ráda, tady ta putna velká, protože to je 50 ml, což je nekonečný na obličeji. Já to teda mážu pak i manžel a děti, protože oni nemají rádi v očích. Když si dáte totiž normální opalovák, pokud to není ten extra senzitivní dětský, který teda my máme, ale když si dá můj muž jako dospělácký, tak to štípe strašně do očí, když si dáte na obličeji. Takže já jim dávám všem na obličeji ty obličejový
Long story short, prostě tenhle je dobrý za mě a můžu ho doporučit. Nedělá bílej cast, krásně hydratuje a nepotřebujete vlastně už hydratační krém k tomu, protože samo o sobě to bylo perfektní jako podklad pod make-up. Co bych ještě vypíchla, tak bylo úplně super, tady ten Lift and Snatch Brow Tint Pen. Parádní úplně NYXI produkt, no nemám k tomu co dodat, parádní úplně a můžu doporučit. No a na závěr ještě tady ty dvě vůně naposled ukážu, jakový letní typy, pokud máte rádi fresh, takový víc jako ovocný, jako svěží, tak tady tu Calvin Klein Summer Days, pokud tady něco jako s kapkou jako sladkýho, ale pořád letního, nádherného takového, a je to limitka teda Jill Sander Sun parfum, takže jako oba mě přijdou skvělý. Určitě mrkněte na El Nino, jsou skvělý, mají tam výborný podle mě i akce, i ceny, i právě tady ty nějaký, třeba tu Elizabeth Arden, tam mají hodně zastoupenou, oni mají jak levné rtěnky, ty už jsem zkoušela v jiných videích a tak. Tak teďka ty konturky mě nadchly, takže určitě zkusím třeba i jiný odstíny příště. No a to už teda bude asi všechno po delší době u mýho videa. Já doufám, že jich bude víc a víc teda přibývat, že vás nebudu takhle, nechci říct takovýto slovo, zanedbávat, to je takový hezký slovo, a že toho bude víc, ale samozřejmě jsem jenom jedna, jak říkám, a vždycky to doma křičím, já jsem jenom jedna na děti, jo, když všichni tři na něco chcou a do toho manžel se mě ptá na nějakou blbost jako úplně z jiného světa. Budu ráda za všechny vaše komentáře, za vaše odběry. Tak jo. Mějte se krásně, buďte zdraví a čau!